Třeba by vám pár stromů nad rámy dal, ale museli byste šikovně. Je to člověk citlivý a vznětlivý. On by chtěl samodat divadlu, je to pravda? Ano, ano. Náš pan Hajdý chtěl zpívat v operete, ale rodiče mu bránili, tak hudáka na lesi. Lesby hozy, nebo žádí kvůli tchozy, že mu pytá trestně bych, já tu meškám pantofy. Klidně si zůstaňte domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás omluví. Máme výborný plán.
ostatní. Co pak to jde? Strom je státní, zadarmo se nezíská. Z toho koukaj, že rýská. Slibuju za chluky, slibuju za holky, za každý strom dáme 100 mladých do školky. Vzhledem soudím, že to s opravou našeho společného sídla myslíte opravdu vážně. To myslíme! A dle tohoto léčivého nápoje, který mi zajisté budete donášet i nadále, to myslíme! Soudím, že ke mně chováte opravdovou náklonnost. Proto učiním kouzlo takového rozsahu, které smím učinit jen jednou za 100 let. Odstupte a opakujte po mně. Tý plebe sa živy lesne z mechu. Tý plebe sa živy lesne z mechu. Chopte se náčiní, postavte střechu. Chopte se náčiní, postavte střechu.
skal a skřípone z lesa. Skřípone ze skal a skřípone z lesa. Byla, ať pracuje sekera kesa. Byla, ať pracuje sekera kesa. Mistr to provede způsobem střelným.